Tak děkuji. Upřímně. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Nevím, jestli se vám to taky stalo, že jste si posílali nějaké peníze přes banku z jedné banky do druhé banky nebo nějakou platbu. Ale ne platbu, banky, z banky do banky a oni... Ale ne, že ani 100 tisíce, prostě nějakou takovou položku. A oni psali, co to je za peníze, kam je posíláš, proč je tam posíláš, jak si je vydělal, co si za to chceš koupit. A já si říkám, to se snad zbláznili. Tak kdyby šlo o nějaký velký peníze a vědí, jak jsem k těm penězům přišel, to tady všechno chodí na tenhle ten účet a tak dále. Pak jsem zjistil, že to má víc lidí a že se to ohromně kontroluje kvůli praní špinavých peněz. No nicméně, jak to končí potom ve finále, všechno teda ohromně hlídá. Já bych se mohl ptát té banky taky, neprali jste špinavý peníze, nedostali jste pokutu za to, že jste gangsterská banka, neměli jste něco společného s Epsteinem, no ale oni nabízejí službu, že vám převedou účet z jedné banky k sobě. Tak já jsem si řekl, to udělám, tam jsem měl nějaký peníze. Tak jsem řekl, zrušte ty dva účty, tam byl korunový a euro, zrušte to a převeďte to sem. A oni hned psali, děkujeme ti, Honzo, a to je bezva, a uvidíš, a to bude brzo. A tak, tak ty český přišli za měsíc, tam bylo pár korun a na euro tam byly docela prachy, tam nepřišlo nic. Tak jsem se šel zeptat, jestli jako, co ten eurový účet. A oni říkají, my to zjistíme, zeptáme se, dáme vám vědět. Zjistili prý, že banka to chystá, ale ještě to nepřišlo, ale čekejte peníze každým dnem. Když mě řekli po třetí, abych čekal peníze každým dnem, tak jsem jim řekl, že nic jiného nedělám, než čekám peníze každým dnem, ale že jsem nervózní. A oni říkali, ale my jsme závislí na té bance, kde jste to měl. Tak jsem tam šel a říkám, dobrý den, já tady měl euroúčet a chtěl jsem, aby se to přeposlalo. Tam můžete se podívat na ten účet? A říká, ten je zrušený, tady nic nemáte. Tak tam ho zrušili a tam to nepřišlo. A skončilo to tak, že mě řekli, že to se musím dostavit osobně a říct, že ten převod chci. Ale to mě nikdo neřekl, protože na to v rámci těch kontrol všech neměli čas.